Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry American Truck Simulator. No, v podstatě jo, vítám, no. Já jsem chtěl pokračovat, tadyhle nahoře vidíte náš postup, nebo můj postup vánočním eventem, vánoční výzvou a vánoční události a tadyhle nám zbývá ještě křižování po Kansasu. Tam jsme splnili v minulé epizodě jednu další část. Já jsem si teďka mezi epizodkama jednak teda vytáhnul ty města, které jsme projeli. Tadyhle jenom zkontroluji, jestli jsem výstražná světla si přiřadil jasně. Takže pojďme se podívat, co je tady za zakázky. Hele, ono to se, jsme uprostřed Kansasu, jo, takže ona to asi žádná sláva nebude. Pojďme se podívat. Tuza, jo. Já se potřebuju dostat. Hele, Emporia. Tam jsme zrovna byli, no. Emporia, Wichita. V Junction City jsme byli, ale ve Wichitě jsme nebyli, ale to je jenom 90 mil. To znamená, pokud pojedeme potom z Wichity někam, tak se nám to bude počítat. Prostě povezeme letadlový motor. Hele, a to budou dva. Pecka, jedem. Tak, jo, hele, ono je 7 hodin. Pojďme to našlápnout. Všechno je připraveno, můžeme jet. Dobře. Připravte se odbočit vpravo. Napřed snad tadyhle, hele, brzneme to tadyhle doleva. Odbočte napřed. Odbočte vpravo. Jo, já vím, vpravo, no. Teďka asi tadyhle tudy má, ne? Zase by nebyli moc překvapený, že mě vidějí. Dobře. Jo, hele, tadyhle, jasně, brána. Srovnáme se do pruhu. Připravte se odbočit vlevo. Jo, vlevo, ano. Odbočte vlevo. Osobáku jsem si fakt nevšiml. Jsem já to, ale štístko. Držte se vlevo. Tam byl někde schovaný mrška. Tak, roztáhneme křídla. A jedem. Já ale teda docela kvaltujem, co? Držte se vpravo a potom seďte vpravo.
Hele, vyšlápneme takhle tempomat. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Takhle zvolna dokloužem na tu křižovatku. A je nějaká vlevo. Stopka zase, že jo? No jo, je tu. Ale proti tomu sluníčku teda vidím úplný kulový. Tak, tady si najedeme takhle, protože tady bude něco. Aha, dobře. Dostali mě. Tady bude něco objevovat možná. Držte se vpravo, jo, jo. A potom odbočte vpravo. Jedem. Odbočte vpravo. Něco jsem objevil. Jo, personální agenturu, to se hodí. Připravte se odbočit vlevo. To se hodí. Odbočte vlevo. Všichni jeden pro můj návěs, jo? A mi neříkejte, vám bude pěkná tlačenice. Pozor, jedete příliš rychle. Můj návěs je můj návěs, laskavě. Jeďte rovně. To byla doba. A ještě to odevřou na blbou stranu. Ach jo. Hele, tadyhle někde. Jo, tamhle, pecka, vidím. Vidím ho. Jo, to si užijem. Už to vidím. To bude sranda. Tak. Levý zrcátko, moment, frajeřina, jo. Hele, jedem na levý zrcátko, jo. To se asi moc nepovedlo, co? Tak schválně, okolik? Jedeme. Dobrý. Tak, kudy pojedem? A co všechno uvidíme a neuvidíme? Hele, hlavně musíme někde... Proč jsem to udělal? Doba jízdy, hodina 43. To bychom ani nemuseli možná nikde parkovat. Pokud teda... by se nám nechtělo zajet nová vylepšení. Kryt, jasně, no. Kašlem na to. Ono je nějakých 7-8. Tam dojedem zase v 10 hodin, to je pozdě. To je k sakru pozdě. Hele, tak... No to by... To bezvaná padíček. Tady nikde nic není? Není, člověče. Tady naproti. To se mně nelíbí, to je...
Máme dlouhý návěs. Návěs a ještě přívěs. Sem se taky nedostanem. Je, my pojedem. Hele, my pojedem důrch, já už to vidím. Bude noční jízda, lidi, asi. Protože tady opravdu nemáme kde hlavu složit. Protože s tímhle fakt couvat nebudu. Můžete mi to věřit, nebudu. No a zajíždět si takovou dálku, to se mi fakt nechce. A tady to je garáž. Navíc myslím, že... Ne, moment, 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 to není garáž, kecám. To je nějaký prodejce. Tam se ale nevytočíme. Hodina 43, jedem. Je na čase vyrazit. Dobře, dobře. Moment. Já si to chci prohlídnout. Oho. Jo, tak to je přesně jak dělaný na to. Návěs a ještě s přívěsem. Tralala. Tohle byla legrace. Tak, tohle si rozsvítím, ale... 21.40. No, to zas bude tma jak v Francii. Rovně, jo, jo, jo. Připravte se odbočit vpravo. No jo, to už. Odbočte vpravo. Takhle schválně, jak se to za náma bude točit, jo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Úplně v pohodě. Odbočte vlevo. Pána Beka. No jo, no. To se může stát jenom mně a teď. A ještě dostanem pokutu za jízdu na červenou. Ne, ale tamhle ten by mohl. Jo, parádně jsme se tam vešli. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Tak, hele.
Ještě furt to stíháme, no do 10 bych to rád stihnul, ale to je 3/4 teďka už a to je zase na férovku, no. Tak tam hodíme tempomat a jedem. A hele, rovná silnice, jdeme frajeřit. Už frajeříme moc. Já se soustředím, že ani nemluvím, jo? Nekochám se, soustředím se. Na výkon. Teď si asi ošklivě nabijeme o most. To byla šlupka. Jejda, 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 jejda. A jde jsme trošku přiskřípli toho borca. A tohle už je zase moc velká zatáčka. Ale já jsem se chtěl na něco podívat a zapomněl jsem, tak se podíváme teďka. Já si totiž nemůžu vzpomenout, kdeže máme tu garáž. Colorado Springs, OK. A ve Vichitě náhodou neobjevíme garáž, že ne? Nevidím, člověče. Nevidím, že bychom měli objevovat. Colorado. No. Tak teďka... Musíme někde najít garáž, no, další. Jedem, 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 jedem. Tak. 21:44. To dáš, dvorníku, 43. Už ukrajujem. Tamhle zase krásně hvězdy. Tadyhle nějaká pejkárna se silnicema zase. Držte se vlevo. Dobře. Ne. Nezajíždě doprava. Beru to tak, jo? Dobře, hele. Tam jsme ho opravdu trošku přiskřípli, no. Ne. Jo, zase semka. Dobře. Pozor, jedete příliš rychle. Já to vidím, no, už jsem zpomalil. Držte se vlevo. Tak napřed nás to nahustí do pravýho pruhu, pak z pravýho pruhu. A vidím zase do pravýho. No, pěkný, pěkný, pěkný. Tak, když potřebujeme objevit garáž někde. Držte se vpravo. A potom odbočte vpravo. Jasně. Odbočte vpravo. Držte se vpravo. Tam jsme chytli trošinku šmíra.
jenom naprosto nepatrně. Tak, vyčita. To mě mrzí, že to nevyšlo, že jsme se neměli kde zdřímnout, no. Držte se vpravo a potom seďte Vpravo, vpravo. jo, tak jo. Seďte vpravo. Odbočte vlevo. Ani, to je zase, hlavně nezakufrovat, jo. Tím bychom původní epizodku natáhli na dvojnásobek. To by neudělalo tu nejlepší práci, věřte mně. Držte se vlevo. No ale tadyhle říkají zase ty šipečky doprava. Tak já se budu držet vlevo, no ale takhle, teďka se můžeme tady přešunout doprava, jo, to bylo tadyhle kvůli tomu pruhu, jasně, no tak už držte to... se vpravo, no, a potom odbočte vpravo. Jo, ale už to začínám zvládat, tu navigaci tady, jo, ale odbočte vpravo. Si vždycky rád nechám poradit. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Teď si myslel, že pojede rovně taky ten červený vedle mě. Jsem se chtěl začít smát na hlas. Tak, hele, tadyhle máme... Jo, tady se takhle budeme otáčet, jo. Sky Harbor. Tak jo. No a je to za námi. Je, no, slečno, já vím. Hele, nechtěj, abychom couvali, to je pozitivní. Jo, takhle na pohodu, jasně. Já jenom juknu, jak moc stojíme blbě. No, když to udržíme rovně. Stát. Dobře, jedem. Tak, Kuka, dokonči zakázky pro aspoň 15 různých firem, sběratel firem, pecka, máme dokončeno. Tak, pokračovat. No lidičky, já se s vámi rozloučím, díky moc, že jste se na tuhletu epizodku dívali.
Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím, prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište raději komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše cool komentáře mohli přečíst i vaši přátelé a kamarádi. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.